Good morning, boys and girls. Today we are going to study the prepositions. So, let's start with this red one worksheet. So, next to. Next to means vedle. In. In is v. Under. Pod. Behind. Za. In front of. Před. Between. Mezi. Opposite. Naproti. On. Na. Nyní vám řeknu předložku česky a vy se na ní pokusíte ukázat, buď na svých počítačových obrazovkách nebo na telefonu, podle toho, s čím pracujete. Tak, naproti. Opposite. V. In. In front of. Před. Behind. Za. Vedle. Next to. Na. On. Mezi. Between. Tyto předložky jsou důležité proto, když chceme někomu popsat třeba cestu ve městě nebo když něco hledáme. Většinou používáme otázku, která začíná slovíčkem where. Například, where is the cinema? A ještě lépe by otázka začala, excuse me, where's the cinema? Tak, tyto předložky nyní budeme používat ve městě, které jsem vám tady vystavila. Ty obrázky všechny dobře znáte, takže pojďme se podívat na naše městečko. Je trošinku větší, nevím, jestli se mi to podaří zabrat úplně celé, ale budeme pracovat postupně. Takže já se ptám. Excuse me. Where's the school? Excuse me. Where's the school? The school is next to the park. Excuse me. Where's the church? The church is next to the post office on the right. Excuse me, where's the museum? Museum is opposite the school. And where's the supermarket? The supermarket is next to the library on the left. And where's the library? Library is between the supermarket and hotel. Next question. Excuse me, where's the zoo? The zoo is opposite the museum. Or, the zoo is next to the toilet. Tak, teď vám řeknu otázku. Vy si zkusíte odpovědět sami. Where's the cinema? Máme několik možností. Jedna z nich je the cinema is opposite the library. Nebo the cinema is behind the post office. Nebo the cinema is opposite the school. Další otázka. Where's the train station?
Zkuste si odpovědět. A odpověď je: The train station is opposite the church. Zkuste nyní napsat do svého školního sešitu nebo někam na papír alespoň dvě otázky, které se zeptají na nějakou z těchto budov. A zároveň si zkuste odpovědět.